Jenom kratičký pokračování pozvánky na polní den. Tady vidíte Vojtěchu, to je PX113. PX113 a Atora. Atora. Vidíte vždycky dva pruhy nízký řepky, jeden pruh vysoký. A v podstatě bude to bez jarního krácení. No, že jsme to nějak nekrátili, teď už byste nebylo pozdě asi. A na rozdíl od loňského roku, kdy tam byl rozdíl asi 10 cm, tak teď už je tam rozdíl cca půl metru ve výšce. Takže... A připravujeme se na zákaz azolu. Tak. A uvidíme. Dobře. Uvidíme na polním dnu, který teda se bude věnovat hodně řepkám. Bude uvidět tam pokusy jak sortimentu KVSky, tak i právě tadyhle ten kombinovaný výsev a uvidíme. To znamená, a ta malá by měla podržet tu větší? Ta malá by měla podržet tu větší, jak říkám, jo, pokus jsme dělali i loni, ale to byly mezi nimi rozdíl 10 až 20 cm maximum. Teďkon už teď je tam rozdíl půl metru, uvidíme, ona teda ten trpaslík to trošičku ještě ružené, ale moc ne. Fenologicky bych řekl, že jsou hodně podobný, když to tak nevypadá, tak když se člověk podívá do porostu, tak i v těch trpaslíkách už sem tam začínají nakvítat nějaký, naopak bych řekl, že je tam větší procento ojedinělých nákvětů než v té Atoře, i když sedí na zemi ten trpaslík, což je jeho přirozená vlastnost. Tak nějak. Dobře, je to krásný, pěkně naživený porost, takže těšíme se, až přijete na polní den, mějte se hezky.